posádka pohotovostní motorizované jednotky začala pronásledovat motorové vozidlo Fiat Croma, které procházelo evidencí odcizených motorových vozidel. Toto vozidlo nereagovalo na výzvy policistů a ujíždělo napříč Prahou. Policisté se snažili toto vozidlo opakovaně zastavit a k prvnímu střetu, k první dopravní nehodě, při které bylo poškozeno vozidlo Policie České republiky i pronásledované vozidlo, došlo v ulici Binární. K dalšímu střetu došlo v ulici Povltavská. Do pronásledování se ovšem zapojily další vozidla pohotovostní motorizované jednotky a zde na křižovatce ulic Argentinská a Husarova došlo k havárii pronásledovaného vozidla. Řidič motorového vozidla, kterého bylo zjištěno, že je neřidičem, a dále, že to osoba v minulosti se dopustila rozsáhlé majetkové trestné činnosti. Byl to velký fofr, protože přiřítili se vozy, kde jsme teda zastavili, co to šlo, jelo se pomalu celkem a akorát jsme viděli, jak do nás jeden policejní vůz musel narazit, protože tady nemohl projet. Otočil a vracel jsem, že tento mezi tím chtěl stočit tady do protisměru, vlastně do zákazu vjezdu nebo pachatel. Ten to napálil teda? To už v tom fofru jako člověk nestačil postřenout. Překvapený, protože najednou se proti mě teda řítil policejní vůz. Ani ne, no. Bál jsem se teda, že nebo v podstatě nebál, protože už jsem viděl, že to stáčí a že teda dojde asi ke škrtnutí. Museli ho prostě položit na zem a zneškodnit. Došlo ke zranění policistů. Jedná se o dva zraněné policisty, kteří jsou momentálně na ošetření lékaře. I řidič byl převezen do nemocničního zařízení.